Alexandra Fousková a Anna Karpielová, souboj Prahy Východ a Zlínského okresu. Výsledný čas 9.20 pro dráhu číslo 2 pro Annu Karpielovou. To je pouze o jednu jedinou. Sandra a Anna. Uvidíme, zdali se jim podaří zlepšit své časy z prvních pokusů, ale asi to zřejmě nevypadá ani v jednom případě, protože dráha číslo 2, dráha číslo 1, oni tam byly stejné došlapy.